Dobrý ráno z Milovic, kde se nám všechno rozjíždí na naší první Enduro Adventure Challenge. Lidi rovnou, když přijedou, tak se nám tady můžou registrovat, kde dostanou nějaký upomínkový předměty od nás, kde dostanou nějaký dárky od sponzorů, kde jsou seznámený s programem a všechno potom pokračuje dál, tamhle, kam se teď podíváme. Tak, tady máme naše takový malý náměstíčko, kde jsou vystaveny různý produkty našich sponzorů a na tomhle samém místě bude probíhat ranní rozprava k dopolednímu programu, který bude o tom lidi rozřadit do výkonnostních skupin a za dopoledne jim naši instruktoři předají co nejvíc svých vlastních zkušeností. Za sebou dopolední část, která byla tréninková, kdy jsme se lidem snažili předat co nejvíc zkušeností a zároveň jsme ty lidi rozdělili do výkonnostních skupin, z kterých utvoříme týmy právě na odpoledne. Teď jsme v tom hlavním místě dění, kde na lidi čeká typický maďarský guláš, nějaký občerstvení, nějaký drinky, takže já si myslím, že furt ještě se na co těšit. Zdravíme z Ostravy. A jsme na Enduro Challenge na prvním ročníku a vypadá to tady dobře, počasí nám vyšlo. Kluci jsou fajn, akorát tady chybí trošku holky, to bych jako zlepšil. A nějaký to sezení, ale jinak zdraví Ostrava, je to super. Tohle je moje první akce na offroadu. Za mě skvělý, počasí se povedlo, krásná trať, spousta lidí, fajn lidi. Motorky tady máme výborný, výborný guláš, prostě všechno si sedlo, tak příště určitě doražte na tuhle tu akci. Máme za sebou první půlku dne, proběhlo rozdaření do skupin, trošku jsme se tady v té prádelně poplácali, popotili a teď čekáme, co na nás organizátoři myslí. Po obědě a po rozpravě jsme účastníky rozdělili do týmů a oni se nám teď rozjeli po celých Milovicích, kde v rámci Enduro Adventure Challenge plnějí různorodý úkoly. Jo, na nějaký se pojedeme s kamerou podívat, jak to vypadá, abyste měli představu, o čem Enduro Adventure Challenge vůbec je. První Enduro Adventure Challenge je za náma. Já doufám, že to všechny bavilo, že si to všichni užili, že lidi se naučili nějakým novým věcem, že si našli nový kamarády a že se naučili nějaký týmový spolupráci, protože přesně o tomhle s tom Enduro Adventure Challenge je. A hele, mně nezbývá nic jiného, než vás pozvat na nějakou další akci, kterou s klukama budeme dělat. Takže nás sledujte a zatím se mějte hezky. Čau.